Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Far Cry 6. No a já doufám, že epizody z této série vycházejí jak na běžícím páse, ačkoliv mám sice tuhletu sérii trošičku předtočenou, tak bych chtěl, aby vycházely tyhle videa trošičku pravidelně, takže tolik k tomu, no a my můžeme jít rovnou na další misi. Can't sleep. I close my eyes and all I see is Jose and his three little pigs from the church. I want those motherfuckers dead. You know I made eye contact with one of them? Hijo de puta smiled at me. Smiled at me as my papa died. We tracked them down thanks to those soldiers who joined us. The three lieutenants are all partying at a hotel. Singao, I got my hands full with these recruits. I can't leave. So I want you to kill those lieutenants, Danny. Kill them all. And make sure Jose gets the message. Suerte, Danny. No tak jo. Jdeme sakra všechny odstranit. Já jsem tadyhle za kamerou, no myslím si, že část jsem tadyhle pozměnil za kamerou a možná část na konci předchozí epizodky. Tak jako tak, my tadyhle máme trošičku jinak sestavený náš arzenál zbraní. Máme tadyhle tuhletu mrchu, kterou budu používat no dost možná na nějaký ty velký akční pasáže. Potom tadyhle mám něco na tichý přístup, což už jsme měli v předchozí epizodce. Luk se taky nezměnil a potom tadyhle máme tuhletu brokovnici, takže asi tolik k tomu. No a sakra, já mám tadyhle snad úplně všechno tlumený. Kruci, no to se dá dělat. Od příští epizody to možná zase bude jinak, takže uvidíme. No a my se teda budeme muset přesunout někam semka, takže já tadyhle hodím rovnou airdrop, ať se tam neobjevíme rovnou na zemi, ale můžeme z fleku použít wingsuit a počká, takhle se používá wingsuit a dorazit teda tadyhle. Tady to vypadá na nějaký ten, no, při nejmenším dost zajímavý hotel. Tak, tadyhle jsem sakra mohl použít už ten foťák nebo mobil. Abych si tadyhle označil nějaký cíle, ale vypadá to, že tohle se mi úplně nezdařilo. Tak, co se dá dělat? No a my asi začneme na začátek s touhletou pistolkou. Tak, já to tadyhle ještě prověřím. Sneaky. Sniper. Tak no, sniper jako úplně nechci riskovat tadyhle na tu dálku. S touhletou pistolkou, takže těžko říct, neobejdeme to ještě z té druhé strany, tadyhle to máme tak nějak označený. Takže to vidím tak, že to vezmu ještě tadyhle touhletou stranou. Tak, jen se tadyhle přeskočím. Hezky dovnitř. Tak, skvělý, no, tohle to bude zajímavý. Otázka je, jestli vůbec tadyhle tu stranu někdo hlídá. Ale jo, vypadá to, že tadyhle přece jenom mají nějaký stráže. Tak, ale není jich moc. Není jich rozhodně moc a já bych se tady mohl hodit tohle. Kurňa. Dobrý. Tak, už jsem se teďka trošičku spletl tlačítko a nakonec to vyšlo. A vypadá to, že už to jdou prověřovat. Tak hoši, jen pojďte, já se tadyhle zalezu dolů. Tak, ty můžeš jít hezky semka, no a jo, nejdřív to bude potřeba trošičku obhlídnout, pořešit to tadyhle takhle. Tak, jenom tak pro jistotu tadyhle zalezu, aby mě neodhalil. Ten sice míří tadyhle, ale no, nemusel by vidět tady toho týpka. Tak, uslyší to? Těžko říct, jestli to zaregistroval. Každopádně se bojím, že když ho sejmu, tak ho odhalí pak tam ten. Nebo jí, kruce. Tak, ale jsme tadyhle našli další dva cíle, nebo označili. Omlouvám
Omlouvám se za menší střih, můžeme pokračovat. Sakra, trošičku mě štve, že tadyhle mám odstřelovačku, ale naštěstí Far Cry umožňuje to, že vy si můžete tadyhle ten arzenál překopat hezky za pochodu, takže já se tadyhle místo tohle luku vezmu tuhleto naší skvělou odstřelovačku, no a můžeme začít. Tak, tadyhle je ten jeden týpek, který teďka už leze nahoru. No, blbý je, že je jich tam pořád docela dost. Tak a teďka už něco tuší. Sakra, když jsem to pral do hlavy, nebo ne? A mám ještě tadyhle tyhle ty náboje, to je zvláštní, jak kdybych asi něco prostřelil, či něco, nedalo to insta kill, no to je jedno. Jdeme pokračovat. Tak vypadá to, že ještě úplně odhalení nejsme, sice už tadyhle mají podezření, ale není to nic, co by se ještě nedalo zvrátit, protože tohle to nechci. Tak. Sniper je dole. No, už tady začínají mít menší problémy, hoši. Tak. Tadyhle nám začalo i trošičku pršet. Tak jo, ještě takový počasí. A strážit tadyhle, tohle vám úplně nezávidím, speciálně když tady máme ještě tohleto. Tak, počkat. Kameru už nepotřebujete, tadyhle je alarm, který bych mohl deaktivovat. A ještě tadyhle je tenhle ten týpek. No, tak ty jdeš rovnou dolů, ale co si budem. Tak tadyhle to vypadá jak. Tenhle ten je. No, chtěl jsem mi trefit oba dva najednou, ale nejsem si jistý, jestli to úplně půjde. Každopádně tebe bych mohl odstranit. Tak, hele, jsi si vědom toho, že tvůj kámoš už tam leží na zemi, ha? No, myslím si, že asi jo, ale stejně s tím teďka nemůže vůbec nic dělat. Tak jo, jen pojď. Jen se ukáž. Tak a další headshot je na světě. No, ale hele, tihle tam prostě stojí, jako by se nic nedělo. Kruce, já bych mohl otestovat i tu brokovnici potom. Akorát musím počítat s tím, sakra, že nemám úplně všechny cíle tadyhle označený v té oblasti. No, ale ta brokovnice by se spíš hodila dovnitř, takže doufám, že tam ještě nějací týpci zůstali, hele. No, tadyhle nevýhoda, sakra, že je tady ten pes. Ten pes by mohl nedělat docela dost velký problémy. Nevím, jak vyřešit toho psa, ale když sejmu tam toho týpka. Teďka toho psa, tak by to snad neměl být tak velký problém. Tak, kameru. Máte už roztřískanou. Já teďka nevím, sakra, tady ještě nepřátelský letadlo. Tadyhle už nic asi není. Já teďka nevím, když přepnu tadyhle, my teďka máme 18 nábojů těch průrazných. A 18 i normálních, aha. Zvláštní, no to je jedno. Tak, každopádně tadyhle bychom to měli mít snad v okolí teda vystřílený komplet. Doufám. A my se můžeme teda pustit rovnou nahoru. Já si vezmu asi tu brokovnici už. Tak, předtím než utečou, jo? Nejsem si jistý úplně, jestli utečou. To asi fakt úplně nejsem jistý. Tak jo, ta brokovnice bude dávat asi pořádný šlehy, to vypadá. Tak, tenhle je mrtvej. Další alarm, který můžu deaktivovat. Okay, that's fucked up. Felicidades, mis soldados. Today, Yara is a bit. Enya could be at her favorite spa. Tak, dobře, hezky to tadyhle prohledáme. Jestli náhodou, tadyhle nic. Tadyhle už taky ne.
No, tak tím pádem jdeme nahoru. Tak, tohleto patro by mělo být v pohodě. Tak, ještě o něco víš teda. Tak, hoši, už se těšte. Tak, tadyhle taky nic. There you are. That's for Carlos, you fucker. Tak, vydá, jeden je vyřízený. Teďka ještě ty ostatní. Not yet. But I think I know where they are. Good. Kill all the fuckers. Tak, tadyhle je to všechno zamknutý. No, to bychom teda našli. Jo, tamhle už máme, počkat, označený takhle, jo. Tak, tenhle si užívá, ta si užívá nějakou tu koupel. A... No, jasně, jasně, dobře. Tak, počkat, tadyhle ještě jedno to. No, tadyhle už nic. Tak, tady jsem to byl vlastně tady toho týpka, že jo? Dobře. Tak, tím pádem... Můžeme buď tamhle, anebo potom ještě na tu opačnou stranu. Fajn, tak já to první vezmu zde. No, tohle to by bylo teda rychlý. Tak, hele, já to možná... Já tam jeden cíl asi sejmu normálně na dálku s odstřelovačkou, jak to budu mít, jak to mám jednodušší. Tam nebudu muset jako úplně to. Tak sakra, akorát to nepůjde vidět tadyhle z té výšky. Ona je tam někde v nějakým tom bazénu nebo něco. Tak kurňa, tak já si vezmu alespoň tuhle tu bednu, když už tady jsem. Tak s tadyma to taky nepůjde vidět, co? Jasný, že ne, ona tam bude někde zalezlá. Tak, doufám, že mě neuvidí tenhle ten týpek. Tak, takže oni budou rozmístění tadyhle... No, ve vícero místech, aha. Tak, je tady sniper? Vypadá to, že ne. Kruce, ale tamhle je nějaký obrněnec. Tadyhle to taky prověřím, se divím sakra, že tady nemají ty snajpry. No ale jsou tady nějaký zvířata, kruci. Tak. A tohle to není dobrý. Jo takhle, já jsem myslel, tam měli asi nějakou tu past, jasně. Já jsem myslel, že už hodil někdo granát. OK, tak to tím pádem je zatím v pohodě. Tak, vylezeme tadyhle na střechu, nebo nemůžeme? Tadyhle, jo, můžu vylíst. Super, super, protože potřebuji nějakou vhodnou pozici. No, vzhledem k tomu, že to jsou průrazný náboje, tak by to mělo sejmout i toho těžkooděnce. Tak. A teďka ještě najít náš cíl. That's the one. That's for Carlos. No, vera, cíl je vyřešený. Hey, got an update. Okay. Tak, dobře, tím pádem k našemu poslednímu místu. Tak. She had some unique tastes. Takže teďka ještě tadyhle a budeme mít všechny tři cíle pořešený, skvělý. No, tak jo, zatím to jde krásně, tak akorát se ještě dostat k tomu třetímu cíli, sakra. Ale jo, vypadá to, že tadyhle nějaká ta cestička povede, takže si myslím, že úplně v pohodě. No, uvidíme, čím ho sejmeme tentokrát, jestli zase vezmeme odstřelovačku na tu dálku, anebo jestli to. Sakra, tadyhle jsou ještě ty blbý billboardy.
No to je jedno, to nebudeme teďka řešit. Teďka máme jiný primární cíl, tadyhle co? Tadyhle taky nějaký billboard. No s koním to asi úplně neskosíme, takže to necháme tak. Počkat, tadyhle si poberu aspoň ten materiál, když už tu jsem. Tak. Vydá, akorát kůň mi teďka utíká, no tak to je skvělý. To je opravdu excelentní. Tak, ale bedničku si vezmu. Tak, ještě nějaký věci pro mě a hlavně ta bedna. Tak, co tady máme v bedně? No vydá. Nějakou další shotgunu. Tak to je cool, ale já jsem ještě nedokázal vyzkoušet ani tady tuhle tu sakra. Tohle to je taky nepřátelský místo, tak jdeme vyzkoušet tuhle tu mrchu. No, ta kadence musím říct, ta je opravdu nice. Tak, ovšem to poškození, těžko říct jaký to. Já tady mám jaký? Já tadyhle můžu přepínat jenom full auto, burst a single shot, jasně. Tak, my si necháme tadyhle full auto. Tak, ještě něco, co bych tadyhle mohl sebrat. Vypadá to, že asi ne, takže jdeme k tomu našemu poslednímu cíli, který už tam na nás netrpělivě čeká, hádám. Takže ať jsme tam. Tak, tadyhle si projdeme ještě místní obyvatelstvo. Tak, jak tadyhle pracujou na svých farmách. Na svých zahrádkách. Tak jo, jen makejte. Já vám tadyhle jdu zajistit lepší budoucnost, alespoň v to doufám. Tak, ale kruci, my tady vážně nemáme žádný to. Já se tadyhle asi zavolám auto. Tak, už jsi na cestě, hlavně nepřejek tady ty slepice, děkuji. Tak, no a o odvoz se budeš muset postarat sám, takže děkuji mnohokrát. A výměna řidiče. Tak. Já tady mám snad zaplý kurňa to automatické řízení, ale jak se tadyhle střílelo vlastně z tohohle auta? Jo, X-kem vlastně, jasně. Takže, no, nebudu to asi tadyhle zkoušet, protože tadyhle máme už ty. Už náš cíl někde, takže uděláme když tak potom a mohli bychom sakra otestovat. No, brokovnici, vlastně už jsme všechno takhle nějak otestovali. Takže já se tadyhle vylezu na nějakou tu lepší pozici. Doufám, že tadyhle nečeká někde sniper. Special forces found you. Tak. Jenom by to chtělo. Adios. Bang bang. You're dead, motherfucker. Tak dobrý. To tím pádem máme. It's done. Really? See, they're gone. All of them. Danny, I don't know how to thank you. This is justice for Papa. It's more than that. It's how we scare Jose out of hiding. It's how we show that little shit who he's dealing with. That's right. That's fucking right. Gracias, Danny. No, na mise je kompletní. Tak, mise by měla být kompletní. Tak, ještě tadyhle se mě snaží najít. Hele, já už tady mám mizim. Tak, co teďka? Jo, tadyhle máme... Počkej, my to máme zajistit tadyhle to, nebo máme zajistit úplně nějaký jiný? Tohle to ne. Co máme teďka zajistit, sakra, co ono tam psalo?
Takže bychom vážně měli tohleto zajistit. Kde jsou ty? Kde jsou ty mise? Tohleto. To je ono? Jo, ale to nevím přesně. No, máme toto, máme to prý. Já si nejsem jistý, sakra. Tak, no, můžeme zajistit tohleto, ale... zvláštní. Tak jo, ta brokovnice. Ta má teda jako docela dobrý šlehy. Tak, ale nepřátelé taky. Tak. Hezky do vody. No vida. Tak, je to všechno? Je to všechno, nebo tadyhle ještě někdo zbyl, ha? No, nejsem si jistý, ale očividně tadyhle ještě někdo zbyl, když to nemáme takhle zabraný. Tak, a teďka jenom zjistit, kdo. No tak, hoši, ukažte se mi. Nebojte se, hezky se tady odhalte. Tak, tadyhle nic. No, ještě tadyhle očividně vážně někdo zbyl. Tak, tadyhle to tu hřinčí. Ten blbej poplach, možná ještě tadyhle někdo přijede, no. Tak, tadyhle to můžeme už jenom přečíst. Můžeme jít někde dovnitř? Vypadá to, že asi ne? No tak tím pádem bychom tohleto měli. Dobře. Tak fajn, takže odsud vypadneme. Tak akorát si teďka vážně nejsem jistý, jako co přesně mám zajistit. To je zvláštní. Tak, můžu tady pobrat ještě tyhle ty věci. Tak, to se mi bude hodit. Tak, no, možná to je vážně tam to, co mám teďka označený, kdo ví. Takže, hele, můžeme to zkusit za to, ale... Jo, tohle to bude asi ono. Tohle to bude asi ono, jasně. Takže dáme sem airdrop. A rovnou tam letíme a zabereme to. Tak, potřebujeme tadyhle. Jo, tohle to bude ono. Takže se nám to hezky jenom takhle označilo. No, zbytek už se budeme muset postarat sami. Tak, hezky se tady proletíme. Tohle to bude asi poslední věc, co stihneme tady v této části. Tak, a letíme. No tak, dobrý. Tadyhle už bych jako vážně riskoval, že se rozsekám o ty stromy. Tak. Jdeme na to, máme teda roztřískat ten billboard a ještě samozřejmě všechny vojáky okolo. Tak, co je tohle zase? Tak, padejte. Tenhle je tamhle. To nevím, jestli jenom projíždí, nebo to mám taky sejmou. Tadyhle je sniper. Nějaká tureta, tohle to je další vozidlo. Kruci, co se děje? Vypadá to, že... No, vypadá to, že se něco děje, že by něco odhalili. Aha, tak billboard je zničený. To je super, to mi jako hezky usnadnili cestu. Teda cestu, úkol. Tak normálně ti se tam melou navzájem snad, nebo co? Počkej, na tohle se podívám. No těžko říct, prostě tam rozsekají svý vozidla. Přitom se skoro pozabíjí, ale... Jo takhle, tam je náš spojenec, chápu. Tak to je potom jasný. Copy,
No, a to by bylo. No ale, nestěžuju si. Sakra, tohle bylo rychlý. Tohle bylo dost rychlý. Tak jo. Já si myslím, že pro dnešek už to bude tím pádem tak nějak všechno. Takže doufám, že se vám tady tahleta epizodka líbila. Pokud ano, budu rád, že dáte like. Popřípadě znecháte na mém kanále odběr. A my budeme asi příště pokračovat, ještě se tady můžeme samozřejmě vyzvednout nějaký info. Anti-aircraft cannon on my family's land. I'll mark it on your map. Hey, thanks. Tak, získali jsme teda o nějakým tom... Nějaký ty střílně info. Tadyhle máme co? Mapku. Která nám odhalí ještě nějaký bedny. Jo, tadyhle už nic. Dobře, ještě tadyhle jsem něco viděl, sakra. Někde tamhle tím směrem. Asi to bude možná jenom něco, co můžeme se sbírat. Počkat, tohle to vezmu. Tak a ještě tadyhle uvnitř? Ne, tadyhle někde z boku. No, našlo se tu ještě nějaký... No, našly se tu ještě nějaký suroviny, což je super. Tak a teďka, kde ono to jenom přesně je? Tadyhle? Jo, vypadá to, že jo. Jo, něco sběratelského asi. Fajn, tak jo. Já si myslím, že pro dnešek už to bude tak nějak všechno. Vám děkuju samozřejmě za podporu sledování tadyhletý série a týhletý epizodky. Příště budeme pokračovat, uvidíme čím, to se ještě nejsem jistý. Jestli další hlavní misí nebo tam něco vyberu vedlejšího, uvidíme. No a pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.